Pokračuju ve hře Gran Turismo 1. Půjdu dělat druhou licenci, což znamená Ačkovou. No, to vypadá jak jednoduše. Tu všechno umím. Možná. Záleží taky, co mi dají za plečku. Abych mohl závodit a vydělávat lepší peníze. Tak. No jo, to mi dali nějakou nabušenější káru, akorát, že bude mít špatný pneumatiky a všechno. To už je mi naprosto jasný, tady vylítnu. Nic nevidím hlavně. Hned v první zatáčce. Tak v druhý. No jo, sakra. Tak budu muset brzdit. To dělám nerad. No, jsem přesně říkal, teď jsem to říkal. Ale ono to půjde, to není žádná věda tady to. Akorát, že jsou to ty další zkoušky a díl trvají, no. Ještě mě zajímalo ty pohledy, jak tam byla ta volba v hlavním menu. Kromě toho předvolenýho pohledu, co mám vždycky od startu, tak tam byly nějaké ještě vzdálenosti a šířky. Teda vůbec nevím, počkat, abych to možná mohl naladit ještě tady při hře. Když to pauznu, tak se tam možná dá něco nastavit. No tohle nebude úplně nejlepší průjezd. To mi asi neuznají. To bylo hodně blbě projetý. Oni mi to uznali? No bronz, no dobře. Jak to, že tady si nepamatujou moje jméno? Tak, zkusíme dál. Dvojka. To samý zřejmě s nějakým Viperem nebo s něčím. A ne, tady asi Viper ještě dávat nebudou. Jestli vůbec někdy. Ale v té největší licenci tam budou určitě dávat Vipera. Občas. Třeba jednou. Co to je za divný úsek trati? To je nějaký nepovědomí. Je písečná zatáčka, ale to není ta, kterou znám, nebo je. Tohle je nejhorší, já už jsem zvyklý na to, jak to sedí. A ono to nesedí. No, fail. Zrovna mi to skoro šlo. Ani jsem se nepodíval, za kolik sakra jsem to ujel, za kolik to mám ujet. A taky se chci podívat na ten, když to pauznu, jestli tady budou nějaký ty volby. 44 sekund. Ale žádný volby nejsou, aha. Tím se to řeší. Moment, protože mám černý auto. Jedu sem ten samý závod a... Nebo co jsem to tam vyvedl? Nejedu ten samý. Něco jsem provedl? Asi. Nevím. Asi jsem dal další. Nevím teda jak. To bych přece musel ručně přepnout. Co to měl znamenat? Vysvětlit okamžitě. Nebo mi změnili jenom barvu. No, přeskočil jsem to, samozřejmě. Jak jsem to mohl přeskočit? Teď na další se dostanu jenom, když to splním. Nebo ručně, a ručně jsem to nepřepínal. No, nevím, co se tady stalo. Zase nějaká chyba v Matrixu. Nejméně zatáčet, aby to, protože každý zatočení kolama trošku přibrzdí. Já si najíždím teďka blbě.
tohle asi nevíde, to bylo blbě projetý. 25. Takže zase bronz. Jedu na samý bronzy. Takže 4 ještě není. No, nějak mě to zmátlo. A zase jsem se nepodíval. A ty časy, takový velký kopec, ono to vůbec nevypadá při té hře. Ale tohle je teda krpál jako blázen. No, to vypadá jako skoro rovina. Ale z boku to bylo pěkně vidět. Tohle teda znám moc dobře, protože tady jsem jezdil kdysi těch 100 kol, nebo co to bylo za závod. Už konec, dejte to tam. Už to vidím. Už vidím cílovou rovinku. A failed. 40 takovýský číslo, kolik to chce zase. No jak to, že to přeskakuje dál? Jo takhle. Já tady můžu dát try again. Ale tady to se vždycky zvyšuje na další, už to chápu. Kolik to chce? 39, no, tak se tu sekundu by mohli odpustit. Taky do tohohle kopce to vůbec nejde. Ale jsem nedělal úplně velký chyby, že? Co se to tady dělo? Někde musím nabrat sekundu. No to teď ty chyby dělám. Teď už to nedám. Chtělo by to vidět toho ducha, jak jsem měl předchozí kolo. Teď to měl střihnout, jako co nejvíc. Třicet šest, sedm, osm. Hezky, já jsem to dal, ne? Jak to? 39,27. Ježišmarja. No, kdybych to neskazil, tak už bych to měl. Jo, opravdu po mně chce ta hra, abych něco uměl. Se jen tak nevidí dneska už. Tak, trošku jsem to tam švihnul přes brzdu. No, vypadá to zatím dobře. Tady jsem to švihnul moc pomalu, takže nevím. 35, 6, 7, 8, 9. Je to ještě horší, no. Moc jsem brzdil. Sakra, asi to nebude tak úplně jednoduchý. Potřeboval bych nějaký vytunění, nebo počkat, asi tam asi nemůžu štelovat auto, bych se ho jinak pošteloval, aby koukali. No tak tohle vůbec. Jak se z toho dostanu? Já když dám game exit? No žádný štelování tady není bohužel. Když oni mi neumějí naštelovat auto a pak se diví, že to nejde. 39 musím dát. A tak to bude na díl, než jsem si myslel teda. A to když už tady mám problémy, co teprve potom u té další licence teda. To nechci vidět. Ještě bych mohl zkusit jiný pohled. To je zaručeně tím. No, ale teď už jsem ztratil určitě hromadu času. Ale tohle jsem projel pěkně, zase na druhou stranu. Teď to musím dát, i kdybych nechtěl. 6, 7, 8, je to tam. Na bronz, jo, bych chtěl vidět ty ostatní teda.
tak jdeme na pětku. Dva sekund. Zase jenom zatáčky, já jsem chtěl nějaký brzdění nebo couvání nebo něco, to se využije v závodech. Sakra, to rozlišení, tam není vůbec poznat ty šipky, kam vedou, no až teď, že vedou doleva. Je úplně jiný auto, který se chová úplně jinak. Jede jinak rychle, takže vůbec nevím, kde brzdit a co dělat. Kdyby mi na celou tu licenci dali jedno auto, by to bylo mnohem jednodušší. No, takže zase špatně. Cože? A dokonce Silver? Sakra, jsem tak dobrý, ani nevím. Tak šestka. Sekund. Jo, tady jsou ty stromy, přes který není vidět. Skvělá vychytávka. Tohle nebylo dobře projetý. Jako projel jsem to hezky. Ale moc smykem, takže jsem se spozdil hrozně moc. Moc tady motám hrozně, jo, tak to vůbec. Jste úplně motám a oni mě pustějí, 26. Aspoň, že mi dali bronz teda, kdyby mi dali něco lepšího, tak už fakt nevím. Speciální techniky, a teď to bude zajímavý. Cože? Pět kol, jo. Každý kolo má 100 metrů, jo, cože. Aha, to je úplně něco, kde se nejezdí normálně, no, tak to jo. Tak budu muset použít pomalou rychlost. Boční brzdění. A tak asi jako smykem projíždět. A měnit zatáčení bez hodin. Subaru Imprezu na to mám. 33 sekund. Co bych tam dal? Ne, to je už ten. Kam to vede? Aha, ono to vede zpátky. Jo, tohle. Tak to je dlouhá trať, tohleto. No, jsem zkusil ručku a takhle to dopadlo. Úplně mi to chcíplo. Tak ručku neskoušet. Jenom pouštět plyn, možná. A možná brzdit, no. S tím brzděním to jde rychlejš. Jo, to jsem měl využít hned. Já jsem to projel. Na poprvý. A kdybych od začátku jel s tou brzdou, já jsem jenom pouštěl plyn, pak jsem skočil ručku, to bylo horší. Tak bych měl určitě lepší ocenění. No a teďka celou trať určitě, než je to poslední, jo. A bla bla, furt mi to popisuje trať. Toyota Supra RZ. Minuta a 7 a 8 sekund. To je mám dozděnej výjezd. Rabeto, nedali mi pneumatiky, abych ukázal, jak to umím. Tak já jim to ukážu. To je se s tou pískovnou, že jo? To bude... Ta blbá zatáčka, to není ono. Je to ono. Sakra, už jsem nečekal, že to vyberu teda. Takovou dobu jsem stál na brzdě. Házel mě to na druhou zatáčku. Na druhé strany, než jsem chtěl.
do prčic, mě to rozhodilo. Kdybych nebrzdil, tak se to nestalo, no. Teď už to tak krásně neprojedu, tu pískovnu. Byl zázrak, že jsem to ustál. Ani nevím, kolik jsem měl čas, jak jsem byl daleko už od cíle. To tady je to v náhodě. Jedu. Zkusím to tam srovnat a šlápnout na brzdu, jestli mě to rozhodí nebo nerozhodí, to už je... A jestli to vyrovnáme, to už je otázka. To už je ruleta. Jo, tak teďka ta ruleta nevyšla. No, tohle bude nejtěžší část, ta zatáčka. Na tenhle pohled, tak to zkazím ještě s tímhle pohledem, protože když jsem s ním nikdy nejezdil, tak to nezachrání. Jo, tak jsem to zkazil rychle, aspoň tady musím pokoušet znovu a teďka už na to nebudu šahat. No, tak tenhle je v pohodě, tady jich měl přes plnej plyn jet furt. A když to takhle správně střihnu, tak nemusím vůbec ubírat. Teď jsem to střihnul ještě nějak víc. Tak, furt držím plyn. No, teď to brždění, jo. Teď kámen úrazu celého tohohle všeho. Je tam takhle rovina a nemusel jsem zatáčet a teď bych brzdil, ale by to bylo dobrý. Ale já tady musím zatočit a teďka musím začít brzdit. A vychytat to. To vyšlo akorát nějak hůř než předtím. Předtím jsem to sice málem nevytočil poprvé, ale projel jsem to podle mě rychlejš. Teď jsem minule brzdil, to bylo špatný, jo, to jsem neměl dělat. A teď tady musím další brzděníčko. Sakra, co to bylo? Já to dal, že jo? Vlastní. Dobrý. Bronz mi stačí, takže máme to v kapse a můžu začít vydělávat. Tak dáme si exit, rovnou si to uložím. No, tomu ani nemůže uvěřit ten PlayStation, jak to dlouho nahrává. Takže uvěřit, že jsem to dokázal. To ještě ověřoval asi, proto to tak trvalo. Takže tady si to přepíšu. Checking, yes. Přepsat. Přepisuje. Já teda nevím, co na tom vždycky trvá tak dlouho. Ale nevadí. No a teďka. Když už mám to Ačko, tak já můžu tady ty dvě, ale tohle se mi líbilo, myslím, víc. Tady byly nějaký obří odměny. Ne, to nebylo ono. 25 a 10 za 10 za první místo. A tady 7 za první místo. A já to zkusím tady. Ještě počkat. Já jsem si nevzal svoje auto. Já to mám tu plečku růžovou. Je. Yeah. No, to je právě blbý, že já si musím sednout do auta a pak s ním teprve tady něco řešit. Nemůžu si ho vzít teď. No nemůžu, já si to tady chci předělat. Prostě nemůžu. No. Vemu si Camaro. Uvidím, co se tam bude dít. Jaký tam budou nabušenci. Já už nevím teda, jak bych to víc nabušil, tohleto. Něco by se ještě dalo, ale... Ale nevím, takže já musím do garáže. V garáži si vemu... Jo, Corvetta to je. Corvettu. 331 koní.
Potom to skočím tady do toho Cčka. Vlezu tam. No a ukážu jim, jak se to dělá. Vydělám pár peněz. Dostanu za odměnu auto za 50 litrů, který prodám určitě. Asi ne, no a možná za 20 by... Nebo aspoň za 15 by mohlo být. Už tady plánuju výhru a ještě vůbec nevím, co mě tam čeká. No, tak se předveďte. Nebo radši ne, moc se nepředvádějte. Delší verze té krátké tratě. Jsou trošku lepší, no. Ale furt je dojíždět. Tak uvidíme, no. To tady dopadne. Jsem druhý. První. Asi dopadne dobře. Sice mi čuchá do kufru. Dokonce i víc, než jenom čuchá. Dokonce mě předjíždí. No, jsem to vzal přes pole trošku. Bylo moc, ale dobrý. Kolik je tady kol, ani se nemůžu podívat dvě, taky to v pohodě. Pořád jedu jedno kolo. Tady nějaká zlá zatáčka, to si ještě pamatuju. No, to je kruhový objezd, a ne zatáčka tohleto. Jo, tady je takováhle klikatice, kde jsem občas musel jezdit na plný kotel a riskovat, že se tam zaseknu, abych vyhrál. Akorát, že nevím, jestli to bylo v téhle hře, ale v nějaký hře jsem to dělal, sakra. No, dobrý, pneumatiky, sakra. Pneumatiky mě podržely. Tak, první kolo mám za sebou a moc jsem mu neutekl, ale jsem první. Pískovná. Co měl brti dřív, kruci. On to taky nevybral. No akorát, že jsem poslední, no. Super, no. Pískovecká blbá zatáčka, je nesnáším tady ty. No tak to už asi nedotáhnu na to první místo, jsem sice dobrý, ale zase takhle ne. No, jsem sice čtvrtý. Jsem sice třetí. A jsem sice druhý, ale to první místo bude tvrdší. Tady je kruháč. Tak jak to vidí on s tím kruháčem? Lamácky, jsem první. A teďka musím opatrnějš, teďka bych tady moc neriskoval. Šlo to? Ještě jedna zatáčka je to, ne? Uf. Jedným kolem do bahna. A teď už to jde. Uf, já jsem to dotáhl znova na první místo z posledního. No, tak to jsem ani nedoufal. Tak, navalte prachy. Tahle ta zatáčka. Nemám ji rád. No tak to bych asi mohl dát. Ne, replay nechci. Tím samým autem bez vylepšení. 7000. Už mám 41, začínám být bohatý. Tak další. Další trať. Dejte mi tam tu japonskou. Tu betonovou. Tam bych to měl podle mě jistý. Tam nejsou pískovny. No, tak se mi to líbí. Když poslouchají, dávají mi tam tratě, který chci. Je to Stage R5, doufám, že to nebude nějaká, kterou úplně neznám. Nebo nějaká se zradou. S nějakou zrádnou odbočkou. No, to taky jede, no. Já jsem je vůbec z druhé strany, ale nevadí. No, jsem druhej. No, takhle se to dělá. Ty pneumatiky strašně pomáhají.
Ale taky nevyřeší všechno, no, takže vidíte, jak jezdím smykem. Takže je to pod mě, je sice hezký, ale já tady nic nevidím skoro, díky tomu. Jsem si blbě naděl, aspoň to tady trošku odřu. Položím to takhle bokem vozeť, no teď jsem se tady zase k čumákem, to nebylo dobrý. To mu dá šanci se přiblížit. Ale ne, nedotáh to. No a ještě to předvedu jednou a je to pohodička. Tady bych musel vysloveně udělat nějakou extra chybu. Se tady mutám. Já radši se nebudu koukat za sebe, nebo mě to vyděsí. Nevyděsí. Se sice mutám, ale hroznou rychlostí, zatímco on se tam plouží. Tak tady bych to chtěl tak jako nezaseknout úplně, ale jen tak to položit na tu zeď. Tak, no a je to v pohodě. Takže další první místo. Úplně zadarmo tohleto. A teď mi tam dají zase nějaký pískovny, já už to vím. Osmnáct bodů. Nový rekord. Dostanu 7000. Celkem 48, to je paráda. Tak, a teďka se ještě trošku posnažit. A mám z krku další GTčkový závod, neboli šampionát. Trial Mountain, jo. To bude nějaký závod do kopce. Nějaký divný název. Plný tribuny barevných lidíček. Zataženo, koukám. Nějak divně. Ježišmarja. Já tady popoháním. Tak pust mě před sebe, já tě nemusím popohánět. Tak, já to je tato tráť. Jsem první. Doufám, že mi to vydrží. Se dvě kola. Teď jsem to střihal vždycky tady po tom žlutým pruhu. A nějak se mi to teďka nedaří. Jsem měl asi nějaký jiný auto, který líp sedělo. A já ani nevím, jestli v této verzi, protože jak člověk hraje víc těch Gran Turismo, tak jsou tam stejné tratě. Tady jsem to střihal. Taky. Bez smyku. Pak nevím, kde, v čem to bylo vlastně. No tady by to mělo jít bez brzdění. No, počkej, je to ono. To asi není ono, co? No, to není ono. Vypadalo podobně ta zatáčka, to nebyla ta, kterou... Ale on je daleko. Tady jsem to mohl střihnout rovně do prčic, takhle nějak, ale líp, abych to tady nenaboural. Kruci. To je tím, že se starám o to, co je za mnou, pak to takhle dopadá. Jedu nějak rychle, až se bojím trošku. No, tak zase tady ty serpentíny. Jsem si najel blbě. Ale furt jsem první a dělám, co dělám. Za blbosti, ale drží se za mnou, teda fest. Tohle bylo pěkně projetý. No, tady to rozhulím. Je nejhorší, když je tady nějaká rovinka, pak se musí brzdit do zatáčky. No, přesně takhle. To tady takhle rozhodí. Co on? No, snaží se tam taky něco vymýšlet.
Nebudu se dívat za sebe. Nic takového. Radši jo, jo, je daleko dobrý. Tady to vemu rovně tentokrát. Nevím, jestli to byl úplně dobrý nápad. Moc asi ne, sakra. Ale přežil jsem to. Takže jsem to dal? Takže mám zlato? Nebo tam bude víc tratí, já jsem si nějak nevšiml. Můj rekord, bonusy. 55 tisíc. Pokračovat. Jo. 20 tisíc. A navalte auto. 75 mám. Zlato. To bylo rychlý. Nová mašina v garáži. Hned se na ní podívám a na její cenu hlavně. I když to bych do ní musel nastupovat a zase zkoušet jí prodávat, to asi... Spíš zkusím další závody, ale podívám se, co to je. Garáž. Camaro? Oni mi dali Camaro? Hezky. Tak to se podívám, kolik stojí. Vlezu si... Jsem si nevlezu, jsem si vlezu někam. Tady do bazaru. Prodat. 10 tisíc, ježišmarja, to i za ty speciální závody jsem dostal něco za 12. No, jsem čekal větší vejvár teda. No, čekal, to tam nemělo cenu ani, abych přesedal. Si vlezu do korvety. Tak, tady už mám pohárky, takže ještě bych se mohl podívat sem. Tady jsou vytuněný úplně na maximum auta. Já se radši podívám ještě, než tam vůbec vlezu. Jestli, jak mám tohle vytunění, si to nemůžu ještě trošku povytunit trošku. Vejfuk, to myslím, že mám na max. I cože, já nemám? Já nemám závodní vejfuk. Co to má znamenat? Takových koní mi to dá. Jenže ono to bude díky tomu víc hrabat a bude to díky tomu těžší. Já si to teď vytuním a přestane mi to jít? No ale tak sundat ho můžu vždycky, no. Jenže pak už zapomenu, co jsem chtěl, čím jsem si to zkazil. No, 369 koní. Brzdy, jo, balanční brzdy, ty mám koupený, tohle taky, že jo? Ne, no ale to nechci. Engine, tady mám všechno, podle mě. Tohle nemám. Cože, 456 koní, tak to chci. Ježíš, to já s tím neujedu nic. Nakupuju. Namontuju, 399 koní. Stage 2. No, 456 koní. To je šílený. Trojka radši už ani nejde. Tohle tam radši taky nejde dát. Počkat, to jsem nechtěl. Port grinding. Taky si vybrousíme ventily. 470 koní. Budu mít za chvíli 500 koní, ne? To už asi nepůjde vytáhnout na 500. Za 16 000 abych si přidal 9 koní. To se mi zase úplně nechce. Ale tak já to tam dám. 479 koní. Takže z motoru mám všechno. Co to turbo tady? To vypadá. Tyjo, s tím se nebude dát jet, já už to vím. To tam nejde. Takže ani chladič. Kola mám. Odlehčení. Ještě tohle odlehčení tam jde dát další. Já se toho bojím. Já se toho trošku bojím. Stabilizéry. Mám ty? Nemám. To jsem si kupoval do jiného auta. Si koupíme ty tvrdý.
Doufám, že to kupuju do toho správného auta. To mi snad nešlo, když bych tady... Mám tady korvetu, jo, dobrý. Bych si vytunil něco úplně jiného. Čekat, ještě tady máme pérování závodní za 20 tisíc. A se mi taky nechce. To budu na mizině, já to zase úplně vyhazovat za blbosti nepotřebuju. Co ta převodovka? Jsem se překlik. Prčic, Chevrolet, tunit. A tady byly ty převody. Tady ta kardanka, to chci. Ten setrvačník. A mi to nepojede do kopce moc. Hůř teda, ale z kopce, no ne, nebudu to tam dávat. Spojka, trojitá spojka. To potřebuju, když to mám pořádně vytuněný. Aby to správně převádělo. Točivý moment. Závodní převodovka, by to rychle řadilo, koupíme za 10 litrů. Jo, a už jsem zase na mizině, no. Doufám, že to auto využiju víc, než jenom tady na ten jeden šampionát a doufám, že mi to tam půjde. Si zjistím, že teďka mi to nepůjde. Tak to nebude dobrý. Ani jsem se nepodíval, kolik je tam tratí. 4, tady mi to píše. Tak jsem to vytunil jako blázen a teď jsem na to zvědavý, co oni udělají na to. Co oni na to řeknou. Soupeři. Jestli to bude neovladatelný. A ještě je tady pískovna. No, hezky to odstartoval. Ten fialovej. Jedu 200. No. Já se ani nerozjedu v tom písku. No, to nebude dobrý. Tak hezky se mi s tím jezdilo. Teď jsem to tak přetunil. Moskvě, to vybral. Já nemám koupený ty brzdy, ale se nemůžu divit, že to neubrzdím. Ještě pak koupím asi, jo. Jestli se k tomu někdy dostanu. Když dojedu takhle poslední, jak se k tomu asi jen tak jako dostanu, ale nevydělám na to. No, jako drží to dobře silnici. Až na ty hodiny, co mi to teďka hodilo. Až na to rozjetí. Tady na to by byla třeba dobrá manuální převodovka, jestli tam jde hodit neutrál, jakože určitě jo. A rozjet se smykem, abych se rozjel trošku rychlejiš, než tady zkoušet se rozjíždět na jedničku. Teda jako od nuly, protože jak jsem to vymakal, tak ono na ty malé otáčky to nějak nejede. No tak tohle už tak lehký nebude. Navíc se s tím musím zžít taky. Je taky jasný, ale blbý je, že mi to hází hodiny. Že už musím být už je potřeba, abych začal být opatrný na ten plyn v zatáčkách. A možná, jenže já tam nemám žádný spoilery, tak nevím, jestli je můžu nastavovat. Já jsem úplně daleko od nich. No se nedá vychytat ani. A
třeba kdybych někoho ještě aspoň dohnal, aspoň jednoho, tak bych viděl, že budu mít šanci. Ale to je prostě, to chce jet normálně bez chyb. Pak člověk nemusí nikoho dohánět, no. Třeba tady jezdí přes ten obrubník, to není úplně nejlepší nápad. Tady kdybych měl lepší brzdy, tak bych zabrzdil líp. Pak bych třeba nehodil tyhle ty hodiny. Poloviční. Ale už jsem tam viděl toho posledního. Co se mi to začíná přetáčet teda. Taky tu redukci váhy tam ještě můžu šoupnout, ale já na ní nemám prachy. Takže já to musím vytunit opravdu úplně na max. No, vidím tam bílej pixel, ale toho nedoženu. Je ostrá zatáčka. To prčic. Se spolech na to, že to ty hodiny nehodí a byla chyba. A to bych ho stejně nedohnal, kdybych to projel. Tady už je cíl za rohem. No, tak to bude problém. A skoro si myslím, že to bude i na jiný auto, protože tohle to teda... Já s tím neobjedu ani tu... Možná kdybych to snížil ten výkon, to bych to na tom byl líp. A ještě tři kola se jedou, no to vůbec nemá smysl. Co s tím budu dělat? Kdybych to snížil ten tuning, tak oni mi ale ujedou. Bude se pomalej. Zkusím to ještě jednou. Žádný restrikce, to mě... Tady je otázka, jestli bych si neměl našetřit těch 500 tisíc na to speciální auto. A když tady nejsou žádný restrikce, jak si ho vzít a tímto odjet, že? To by se chovalo asi ještě mnohem líp. Uvidíme. Tady máme nějaké nastavení. Tady si můžu změnit ty věci, co jsem si vylepšil. Můžu si nastavit. Tady. Nemůžu si nastavit. Spoilery, stabilizér si můžu nastavit, brzdy. Turbo ne, teda převodovku jo. Šest. Jedu vůbec někdy za šestku? Ale tady mám spoiler, ale nemůžu ho stavit nějak. Musím podívat, kolik za jakou rychlost tam nejvíc zařadím. Bych to mohl když tak snížit. A to asi tam pojedu za šest. Na té rovince. Tam ten vystřelil. Měl lepší start, hele Viper. Lepší start, ale nejede mu to tolik. Já prostě nevytočím tuhle zatáčku. Ale teď jsem to zkazil jenom málo. Takže ještě jsem pátý. Čtvrtý. On totiž moc dobrý auto, to je ten problém. Jsem moc dobrý, no. Tu jsem přišel na ten důvod. Kdyby byl horší, jak by mi to šlo líp. Takže čtvrtý. Jedu za tři. Tam
si máš na rovince zkontrolovat za 4, za 5. Ne, pořád za 4. Asi neudržím ani na té rovince. Viper brzdil, já to viděl. Neházej ty hodiny. Viper nebrzdil a vůbec ho to nerozhodilo. Tak, teďka se podívám, co tam zařadím. 4. 5. No, 6 tam vůbec nedám ani. No, zase se podívám do písku, mám ve zvyku. Takže úplně zbytečně mám... Ale zase mi to aspoň tolik nehrabe, ale díky tomu se taky ani nerozjedu. Potřebuji převodovku a přeštelovat si to. A tu jsem si myslím koupil, takže jenom přeštelovat. Takže 6. rychlostní stupeň se mi vůbec nedá do toho. Nejde do hry. Já nevím, jestli tohle dělají ty brzdy. Tam psali, že to akorát líp brzdí, že nevadnou ty dobrý brzdy. A mně přijde, že to pomáhá i, že mě to nerozhodí, když to nedává logiku. A tady prostě začnu brzdit a je to konečná. Jeď. Jsem 4. Abych ještě jako brál. Jako umístění. Sice potupa. A ještě jako ucházející. No, začíná jít. To brzdění mě tady vždycky rozhodí nejvíc. To je můj největší nepřítel, musím si koupit ty brzdy, třeba to pomůže. Ne, že by mi to brzdilo málo, ale že mi to rozhodí vždycky, tak nevím, no, uvidíme. No. Viper mi na rovince ujíždí. Protože já tam, teď už tam mám i dávno 6 a je to na maximum. Já ho doháním, ale to protože je tady, no, tyjo, rovina ještě ani skoro nezatáčím. A hodí mě to do zdi. To je strašný. Jestli mi v tomhle nepomůžou brzdy, tak už nevím. Co s tím? Dá si je přeštelovat napředek trochu, aby mi to brzdilo víc vepředu a ne vzadu, abych neházel hodiny. To bych mohl, to jsem taky občas dělal. No, tady to vůbec nejde vytočit. No, 6. No tak... S tím už spokojený nejsem. Že nejhorší je, kdybych si snížil ten výkon, tak mi to k ničemu nepomůže, protože já takhle sotva doháním. Že ten výkon je fajn, je potřeba, ale možná u jiného auta, no. Přece jenom, když jsem s tímhle vyhrál 2 šampionáty, tak asi nebude úplně vhodný do tohohle. Tady bude vhodný asi něco, co jde vytunit třeba na 1000 koní. A to náhon třeba na všechny 4. A ne tohleto. A jsem 4. Já bych se časem možná probojoval někam. Protože nedokážu ho obět. No, takže to dopadlo takhle, no. Blbec, kdyby tam nepřekážel, tak normálně jsem 3. A ne, překáží a musím objíždět a jsem 6. No, kvůli tomu. Co teď? Dostanu 500 a budu rád. Kolik dostanu? Nový rekord. 500, no.
To nemá význam se tady trápit. No dobře, tak já zkusím ještě další trať. Třeba tohle byla výjimka, tam těma to napravím. No. Sám tomu nevěřím, ale... Uvidíme. Ačkat. Co ta převodovka? Jestli tady vemu převodovku, kde ji mám? Já nemám převodovku ani tady. Nastavím to, takže... Ježišmarja, jak se to tady nastavuje. Já potřebuji celkově to snížit tímhle. Kolik tady bylo? 3,450. No tady na šestku mám je 350, to je úplně nesmysl. Počkat. Nemůžu, jo, takhle rychleji, to jde. A v obráceně, sakra. 240 tak maximum mi stačí, abych jel. Nevím, nevšiml jsem si teda, kolik jedu. Na max. Nebo dáme 270. Já jsem si nevšiml, kolik jsem jel do prčic. Aby mi to potom jelo. Tak 260 dáme. Doufám, že mi tam nedají nějaký oval. Tak uvidíme, co to udělá. Jestli je tady nějaká rovinka, tak bych měl aspoň tu šestku použít. Deep Forest, jo, tak tady rovinka je. No tak tady zrovna pojedu na max, no. Asi. Určitě, tam je ta hodně velká rovina. Teď by se to aspoň mělo rozjet, když už někde zastavím. Jsem trošku snížil ten převod. Ježišmarja. Já si myslím, že mám nevhodný auto na tohle. Špatný náhon na takhle vytuněný auto. Ale jsem druhý. No, už jedu za pět. Vypadni, nevidíš, že jedu. On brzdil, toho jsem si všim pozdě. Tak jsem to okopíroval a jsem první. A už ne. A zase mi leze do cesty, abych ho urychloval. Vypadni. Jdi si do bahna, tak. No, tady nevím, co teď, já jsem to chtěl střihnout. To je jinde, to tady není. No, je to podobný ty trati, sakra. Budu se brzy děti. No ale najednou jsem první. Najednou to vypadá dobře, možná tomu dost, třeba je to díky té převodovce. Jsem díky tomu rychlejší taky. Na těch nerovinkách. Já nemám čas ani se dívat na tachometr. Musím dělat vždycky už dopředu. Udělám nějakou čtvrt sekundovou chybu. Něco držím míň nebo víc. A už vím, že co se stane. V následující minutě. No, minutě ne, spíš vteřině. No, tak jsem ho nechal trošku, aby se taky podíval dopředu, aby nebrečel. No, ještě do ženu. No, hele, ty už to nepřeháněj, jo. Brzdi. Trošku vyšel ze cviku. Mu to dělají chyby, je to dobrý. Taky občas vyjedou někam, kam nemají. No, už mu dejchám na kufr.
Vybrzdíš, jo? Já jsem nebrzdil, sakra, asi jsem měl. Dobře, jedu. Okopíroval jsem mu brzdění. Tady ten šuter bude tak omlácený tady v té zatáčce. Ale nevystrkuj, zobák. Já jsem první, směř se s tím a hotovo. To nepodělat. Tohle nevypadá zrovna nepodělaně. Stačilo ho zablokovat, jenže já jsem měl dost práce sám se sebou. Takže chybka v poslední zatáčce. Ale nevadí, tohle by šlo, celkově jsem čtvrtý, no to už by nešlo. Tak to už nedotáhnu. Sice jsou ještě dvě tratě přede mnou. Ale něco udělám 7 litrů, ale tak to ještě dojedu. Aspoň ušetřím na tu, na to odlehčení anebo na ty brzdy. Kdybych věděl, že ty brzdy mě pomůžou s tím, že mě to rozhodí vždycky, že by mě to méně rozhazovalo, tak bych si je koupil. Ale jako... Logicky mi to úplně nepřijde, tak nevím, jestli to mám. A nebo prostě vydělám na oboje, na odlehčení, na brzdy a je to. Ale spíš jsem si měl koupit jiný auto. No. Měl jsem si koupit nějaký s motorem uprostřed. To bude na tyhle závody asi lepší. No. Na tyhle přetunění, protože s tímhletím nevím teda. Jak bych měl vyhrávat. Ty nehážou tolik hodiny. Tady to asi vyhraju, jo. To je moje oblíbená vyhrávací trať. Je to sice nějaká delší verze, jak koukám na mapu. Takže kdo ví, co mě tam překvapí. Ale už jsem první. Jak se tady můžu opřít, a není tady pískovna, tak je to moje. No, teď ale musím sem, sakra. Tady jsem ještě nejel. Táčka doleva, vracecí. To byl zajímavý průjezd. Musím dát bacha, abych nehodil hodiny. Už to není tak bezpečný, ty kola zase všechno nevyřeší. No. To prči, co se mi to otočilo do... dobrý, no. Ale nevadí, je tu, jedu první kolo teprve, takže zbytečně jsem to hnal, mohl jsem trošku přibrzdit, že jo. Zase jsem to nemusel tak hnát. Byla nějaká cesta dolů, vypadalo jako, že by byla otevřená dokonce. Jo, to byl asi box, do boxu, že bych jel. Takže vy jste mě předjeli, jo. Už jsem druhý. Si nedovolujte teda. Teďka pojedu opatrnějiš, pomalejš, abych to vyjel. Vytočil všechno. Když ti to nejede, tak prosím tě sem neles a neblokuj mě. Uhni. Tak, už jsem zase první. Je to jenom udržet. Taková maličkost. Tak, teď tolik nespěchá tady v těch zatáčkách. No, slyšel, no. Tak, bylo lepší už než minulé. No a teď ještě třetí kolo. A bude to úplně v klidu jako tenhle závod, no, tak aspoň vidím nějaký prachy, snad. Jestli se tam zase nezaseknu, abych musel dokonce couvat, jako jsem musel. Už zase slyším, už zase dotírá.
se mi to zdá, se mi určitě nezdá. A nebudu to řešit, protože tady nemá šanci. Sečka. Tady začnou ty trošku problémy, který když vyřeším, tak bude všechno v pohodě. On to tady projel nějak úplně nesmyslně rychle. Já jsem dal kolo do bahna, do prčic, kde se tam vzala hlína. Kdo to tam zasadil? No, poslední kolo před koncem, no, jako vždycky. Betonové části, trati, mi tam dají hlínu, no. Já do ní vletím. To se mi snad zdá. To se mi zdá, to se mi zdá. Je ztracený úplně všechno. No, jsem na třetím. No, na první jsem stejně už neměl. Ale mohl jsem mít nějaký prachy aspoň. No, teďka co mi dá nějaký almužnu 3000, no. No, to ještě nemám ani na odlehčení. Tak tady ještě vidím aspoň tu 500 za poslední místo, nebo za co to bývá. A koupím si odlehčení, nebo si koupím ty brzdy, no, abych si asi koupil, zkusil ty brzdy, buď budou úplně na nic, že mi to nepomůže v tom rozhazování. Ale to odlehčení mi taky pomůže, že jo, protože to bude lehčí, jak se to tolik nerozhodí. Nevím, asi koupím brzdy. A tak tady budou se větve do cesty určitě. Tamhle to jasně vidím, že on má motor v prostředku. Zaručení, že jo, tenhle ten zlatej přede mnou. Bych mu dal můj motor, chtěl bych vidět, co by dělal. Přesto jsem ho předjel a jsem první. Zatím. A se skončí v posledním kole, jo. Před poslední zatáčkou. Je mi naprosto jasný. Šmarja. Chtěl sledovat rychlost, zařazený stupně nic, přišpedlený oči na té silnici a modlím se. Ne, do bahna ne. Kde je ten blbec, že mě ještě nepředjel a čekám furt, kdy projede kolem a on toho není schopný. Se na to spolehnu. Teď to potřebuji stříhnout tady rovně. No to asi nebudu stříhat rovně, to nevypadalo moc bezpečně. V nějakých verzích Gran Turisma nebo těchto her, kde je tahle trať, nevím, jestli je nějaká reálná, tam to jde stříhnout krásně rovně, že ani vůbec mě to nerozhodí. A nebo potřebuji jiný auto, no, který je nerozhazovací. Teď se ještě nemusím snažit, jo, teď. No, teď budu ještě první, protože je to teprve druhý kolo. Až pojedu to třetí, tak teprve mě předjedou. No, teď ani nejsou vidět za mnou. Tak jedu za 5, 220, za 6. Už ani nějak nechce jet. Hlavně nezatáčet, když jsem kolem v bahně. Nedržet plyn, nebo nezatáčet.
Plyn ještě se dá držet, když jdu rovně. No a co teďka? Já to zkusím poctivě tady projet. Žádný přes bahno, protože to vypadalo hrozně nebezpečně. No, ne, že by to vypadalo bezpečnější, ale pořád to bylo víc pod kontrolou než předtím. No a teď už mě může v klidu předjet. Teď už mu to dovolím, už je poslední kolo. Moje jízda tomu napovídá, že by už měl. Pořád je to dost dobře ovladatelný, i v zatáčce můžu přidat plyn, aniž by to hodilo hodiny. To sice nebezpečnější, ale se to dá. V některých hrách stačí ťuknout do plynu, když zatáčím a hodiny. Třeba taková Toka 2 na PlayStation 1. Vůbec nechápu, jak jsem to mohl hrát. Se to házelo do hodin úplně furt. Ježiš. Bahínko. Musím si představit, že je přede mnou ještě 10 kol. Takže to je v pohodě, to je jedno, že mě předjede. No, na tom vůbec nezáleží, protože ho ještě doženu. Ještě, že je daleko. A tady to opatrně. Tomu říkám opatrně. No, je to tam. Ale dostal jsem zabrat teda. Udržet tohle na silnici. Uf. No a kdybych měl tamto. Tu předchozí trať taky na prvním, to jsem mohl. To bylo. Tak bych stejně nebyl asi ani na druhém možná. Nevím. Už se nedozvíme. Tam 10 litrů, takže jednu z těch dvou věcí si můžu koupit. Koupím si asi ty brzdy, no. Když ty mě asi rozhodějí úplně, protože teďka jsem se naučil trošku, jak kde asi mám brzdit a když to bude brzdit líp, tak budu muset brzdit jinde. Jinak dlouho. No, takže tohle mi moc nevyšlo. Já si půjdu tady do tunírny. Ježišmarja, kam to lezu. Tak znova do tunírny. A to stojí jenom 5000, jo, tak to si radši koupím to odlehčení, to je dražší, takže to bude lepší, že jo. Známe to. No. 500 pade mi chybí na to, abych koupil ty brzdy. No, nemohl bych to ještě za něco utratit, nějakou blbost, třeba tady. Moh, setrvačník, koupím ho. No. No a teďka teda, ještě bych mohl tady ten speciální event. Ten bych nemohl, že to už tady mám odjetý, možná tady v tom něco. Kolik tady toho dávají vůbec za odměnu? Dost? Tak je tam 5 tratí. Já nevím, jestli mám zkoušet ještě tenhle ten jeden závod, ten samej ten. Tady ten, no ještě tady mám bronz. A to jako když odjedu tohle, tak už jsem dohrál celý Gran Turismo. To jen tak nedohraju. Nedojedu. Zkusím ještě jednou, jestli mi to nějak hodně pomůže, že bych třeba tady v té první trati byl první, tak bych to dojel, ale jestli ne, tak to asi nemá smysl teďka. Takže bych šel na ten speciál nebo něco dalšího. Uvidíme. Já si myslím, že to moc nepomůže. Když to bylo drahý teda. Doufám, že tam mám ještě naštelovanou tu převodovku. To je taky věc, která mi tady v té první trati může hodně pomoct, protože tahle je hodně klikatá, nejsou tam. Nebo jsou tam roviny. Ježíš, tam je ta pískovna. Ale ne. To je můj největší nepřítel. Tam musím projet nějak krokem.
Kam jedeš? Nevidíš, že jedu. Co děláte, pro boha? Ale se to nějak daří. Ta váha asi dost pomohla. Nevím, co z toho teda ještě odšroubovali. No, tady to nevím, jak mám vytočit tímhle autem. Možná to nemám točit a mám to prostě takhle projet. Vždyť jsem to proupím maximálně krásně a on si ještě dovoluje. Jsem první. Bajínko. Opatrně. Podivu, jsem to projel. Sice jsem skončil druhý. Třetí. Tak mě předjeď, já vím, že budeš... Nepředjedeš, jo. Jste větší lami, než jsem myslel. Kdybych byl já na vašem místě, tak se předjedu. No, takže jsem druhý. To bych pořád ještě bral. Ale takhle to nedopadne. Ale už se mi to tolik nerozhazuje, když brzdím. Aspoň se mi to tak zdá teda, zatím. To vidím teďka tady. Teď se tady rozjedu úplně do maximál. Řekl bych, že ani převodovka už to nebude brát. No, šestka. Radši na to nebudu koukat. Se to rozhazuje taky, jo. To nejde, prostě ubrzdit tohleto. Jsem si mohl ještě... Jo, já nemám koupení ty brzdy, jak si nenašteluju asi. Aby brzdili víc vepředu. Vás bude brzdit míň, no ale aspoň to nebude házet ty hodiny tolik, snad. Jsem čtvrtý. Pátý. Čtvrtý. A tady všechno projíždím smykem. Já bych potřeboval je taky normálně. Třetí. Proč tohle nebylo dobrý? Neotáčí se do protisměru. A Viper mi pomohl, takže jsem čtvrtý. Proč druhý kolo? Mám to zmrvit až v třetím. Tak, ale už těch chyb bylo dost. Teďka můžu začít už závodit konečně. Čtvrtý. Ne, hodiny ne. Třetí. No. Tady o všechno, o co se tady snažím, bude teď zhatěno tou pískovnou. Tam nevím, jak to mám ubrzdit. Takže bych se tady opřel o tady toho cizáka. Já ho radši předjedu a pak se tam radši vysekám. Čekaj, já už začnu brzdit tady. Už to začne rozhazovat tady. No, to je možná řešení. Brzdit o kilometr předtím. Hej. Tady bude ještě ta zatáčka, kterou musím stříhnout tak blbě. To bude hned tady. Tentokrát jsem to stříhnul po silnici, protože jsem jel pomalu. Jemu to nějak jede, sakra. Přibrzdí trošku, udělí chybu. Jdi si zavorat. Tam jako blázen. On si jede úplně v klídku. No, tak teďka jsem to pohnojil. On vesele zabrzdil a já už pozdě. Bych měl taky brzdit. Teď ho předjedu.
Tak. Tady to opřu trošku. Pak se vrátím na silnici. Ne, do protisměru ne, pro boha. Ne, to prčic, no a teď už, mohl jsem být první. Teď už to nedám. Krucinál. Poslední takový zásadní dvě zatáčky. Mohl jsem být první. No, kdyby ten cíl byl tamhle ještě dál, tak bych ho ještě předjel, no. Ach, jo, škoda. Ještě tak 300 metrů a no, měl bych ho. Ale nevadí, jo. To byla moje blbost, jsem si zmrvil sám. Stačilo je trošku opatrnější a ne to tolik hnát v té zatáčce. Bych nepotřeboval tolik se hnát dopředu. 7000 za druhý místo. Tak. A když tohle to vyjde, tak by to mohlo být. Protože tohle byla asi nejtěžší trať tady z těch všech. V té betonové jsem udělal chybu. Tam to mi docela jinak vyšlo. Vlastně všude jsem udělal chybu vždycky. Kromě té první, teda tam jsem neměl vůbec šanci a teďka jsem ji měl. Tak, hezky se tady zarovnejte do štrůdlů. Co si tenhle ten fialový dovoluje tady vepředu mezi náma expertama. To je nějaká chyba, ne? Kde se tady vzal? Aspoň se ten zlatý bude prát s ním potom, až ho předjedu. A nechá mě na pokoji. Tak, už jsem první. To je ten šuter, do kterého všichni jábůra. Tady bych měl brzdit. Nemám koho kopírovat, tak si na to musím pamatovat. Tady bych to měl normálně střihnout, ale no, jsem to blbě vyrovnal, takže do bahínka výlet. Kde je to za mnou? Zase ten fialový, on převzal jeho štafetu, nebo co? No to je ještě úplně jiný, má nějakou divnou barvu. Jsem umyslně neubral tolik, že jsem dobrovolně zajel do bahna. Tohle už dobrovolný nebylo. Ale jsem furt první, takže... teda zeď ten... vjezd do toho tunelu, tam by měl být nějak jako bezpečně udělaný, a ne takový taková cihla tam, no beton, do který to narvu. Tak co, jak to dopadne dneska s tím šutrem? Dneska jsem odřel ten nalevo, jak jsem se bál toho napravo. Zase nevidím z kopce dolů za sebe. Jsem měl brzdit, sakra, přemýšlím tady, nevím nad čím, ale brzdím. A jedu teprve druhý kolo, aha, tak to je v pohodě, tady nemůžu udělat chybu. Teda by mě stála něco. Kde jsou? Opravdu ten zlatý ztratil dech? Já jsem taky ztratil brzdy teďka, protože... jak jsem to začal pozdě s tím bržděním. Jsem to neodhad, takže jsem ztratil náskok. Radši se do sebe nebudu dívat. Teď jsem si blbě nadjel. To vypadá. Ještě to vypadá dobře. Tak celou dobu první, jo, takže uvidíme zase komediální číslo. Mě před koncem předjedou. Se do šutru, tak.
dal pravidelný otisk. Tady musím brzdit. Tentokrát na to pamatuju. Namočil jsem pravý zadní kolo do bahna. A jen tak lehce. Přesto jsem radši ubral plyn. A teď jsem tam namočil všechno. A on už jde po mně. Ty parchante. On to zkoušel normálně. Zase v tom posledním kole na konci to zkoušel. Já jsem sice tam projel trošku polem, ale... To o tom pomlčíme. No, takže jsem první. Zatím. Celkově. Tak dejte pořádný balík peněz. Si můžu koupit konečně brzdy. Stojí 5 000. Já ně už dávno mám. Mám 20 000 kreditů. A předtím jsem byl tak krásně bohatý. Všechno se to narval do toho auta. A asi to nebylo chytrý, jo. Spíš jsem měl koupit to auto s tím motorem uprostřed, protože to budu potřebovat i na další závody. A sem by mě to taky pustilo. A do toho to narvat. Tohle už si svoji práci odvedlo. A pokud teda vím, tady je vyplay... Box, tady se nesjíždějí kola teďka. Jo, to bych tam měl ty ukazatele. Ale když potom pojedu nějaký ty speciální závody, nebo kde to je, tak tam se budou sjíždět. To bude taky sranda. No, to bude taky sranda, když tady vrtám do zdi. Co je, pro boha? Vždyť jsem nic nedělal. Prostě jedu a najdu hodiny, no, protože se mi protáčely kola, jak jsem se tam byl zaseklej, od té doby jsem se odsek od zdi, ale furt se mi protáčely kola. To ne, jste přehnali teda tohleto. Aspoň budu mít zábavu, že jo? Jinak bych tady jel zase furt celou dobu první. A na konci mě předjel. Aspoň mám co předhánět. No, když se budu protáčet kola, nebudu o tom vědět. Čtvrtý jsem. A tady ty horší zatáčky. Tady je to bahínko. Kdo tady zasadil tu trávu, to je hrozný. Prostě do takového jediného místečka v celé mapě zasadí trávu. A já tam do toho vlítnu v posledním kole a stojí mě to první místo. Co předsvištěl, ani nevěděl jak. Jsem první. Pořádně tady musím nabrat náskok, tohle nevypadalo jako nabrání náskoku, se broušení zdi, nějaký divný. Aby potom, až udělám zase nějakou blbost, jsem měl čas to napravit. Tak tady bude 20. Třeba tohle. Jsem se podíval jenom takhle zpátky, jestli už jedou. No, jsem se nechtěl dívat do zrcátka. Takže jsem druhý. No, serpentíny, tyhle nemám rád, vždycky nevím, jak to vůbec tady přežiju. Blbě. Čtvrtý. Čekal jsem to horší. No, takže. Konec blbostí, dojet první potřebuju teďka. Mně úplně nepřijde, že ta šestka byla na maxe. Kolik si já jsem tam nastavil? 270 nebo něco takového, že to pojede maximálně. Já jsem se asi nepodíval, kolik jsem na té rovince jel. No a tady mi měl být někde cíl. Tady za těma zatáčkama, kde ho krásně předjedu. A teď cíl, a ne tam.
Či to vemu tady kolem zdi, podél zdi. Mnohem bezpečnější, než to je poctivě. No a teď ty moje nenáviděné zatáčky. Zase ta tráva. Jeď, já nevím, kde je, nechci se dívat, potřebuji koukat dopředu. Kde seš? No daleko, dobrý. Nabral jsem takový náskok, že neměl šanci. A tamhle už ho zase vidím, že se tam zlatí vpravo. No. Tak. To bylo dramatičtější, než jsem si myslel, že to bude. Dejte mi body. 24 bodů, ten za mnou má 19. První místo, zase nějaký nový rekordy. 10 000 kreditů. No a můžu pokračovat. Tohle byla kolikátá trať? To byla druhá teprve. Třetí. Takže teďka už je poslední. Vidím to nadějně. To bude zase s těma stromama. S tím bahnem, jak to tam chci jezdit furt rovně a radši jsem se rozhodl to objíždět. No, zlatý už zase vede. Měl asi počíhnout, co to má za auto, že bych si ho mohl taky koupit potom. To vypadá za mnou dobrý. Rovinka. Ta šestka má nějaký šílený převod. Mně to přijde jako, že jsem to udělal blbě. Já jsem změnil převod všech těch převodů najednou. Ale přijde mi, že ta šestka je nastavená furt stejně. A to je blbost. Tam hodí šestku a na tu už pojedu 300, ne? Bych musel jet na ten testovací okruh a tam to vyzkoušet, jak to vlastně funguje. Ale v podstatě mě to nezajímá, protože na tu šestku nejedu moc často, takže je to v pohodě. No, teď jsem tady nezatočil. Ale dojel bych první, kdyby se tohle stalo. Tady už brzdit musím, si myslím. Akorát by mě to nemělo rozhazovat, co to tady vyvádí, když mi to tak hezky šlo. Já nevím, co tady dělám. Seberte mi řidičák, licence. Pátej. Dobře, no. Tu trávu v okolí trati bych zakázal. To je moje největší zkáza. Chtěl vidět, kdyby ten počítač taky někdy udělal hodiny. A nejenom, že si tam zajede do trávy. Bezpečně. No, jsem třetí. Nevím, koliká tady musím dojet, abych byl první. Ale to by snad mělo taky stačit, kdybych nedojel první. Jsem celou dobu dojížděl první. Jednou se to nepovede, to by nemělo vadit. Když nebudu poslední, teda snad. No, oni se tam jedou celkem v pohodě, já tady plavu.
Ale přitom to sedí, i když to plave. To byl těsný průjezd. Myslím, že to byl bezkontaktní. A už jsem druhej a už mu dejchám na paty. Dostali na té rovince. Tak na to koukám, kdyby byla pořádně dlouhá, kdyby to byl ten ovál. Je neměl šanci. Co to zase dělám? Už jsem první, tak zase dělám blbosti. Jeď rovně, proboha. Bych to chtěl stříhnout rovně, ale nechci. Jeď do toho cíle, ten už je tady, proboha, to dost... No. Jsem první, dokázal jsem to. Takže tím mám uzavřeno tohle, mám zlato, mám klid. No, tak jsem to nakonec dokázal i bez brzd. No, už jsem se lekl, že žádný nový rekord. Aspoň jeden. 10 000. Takže celkem 40. Pokračovat, dejte mi sem výhru a auto. 25 000. Takže celkem 65. Zlato. Auto. A hned do garáže se podívat, co mi to dali. Za kolik to prodám? Tak, 3 zlata. Tak se mi to líbí, já si to radši uložím. Začíná to být tuhý. Tímhle autem jsem vlastně vyhrál 3 závody. Nebo 3 šampionáty. To je dost, to už mu odzvonilo. Ten 4. už nemůže dát, to už musím změnit. Tak, podíváme se do garáže. Začíná se mi to tady plnit. Chaser LM Edition. O, to je pěkný. 655 koní. To má náhod napředek, to se bude dobře ovládat. Blbě zatáčet. Nebo hůř. Před zatáčkou. Ho. Turbo. 2,5 litr. 655 koní. To si vemu. Takže nemusím kupovat nějakého nabušence. Co to je vůbec za značku? Toyota. Podívám se, jestli to jde ještě vytunit. Co ten speciální model? Nebude to ono, 655. Ale vypadá trošku jinak. Počkat, podívám se, za kolik bych to prodal. Na 12 000, jo. Cože? Oni mi nechtějí dát zadarmo hodně peněz, je mi to jasný. Jak to tady vypadá? No, to už nejde tunit, podle mě vůbec. Brzdy. Nejde. Nejde. Motor, to už taky vůbec ne. Čip taky ne, to už je všechno vyřešený. No, to je řazení, to už taky, že jo. A nikdy bych chtěl si tady koupit nějakou základní věc, prostě už nic nejde koupit. A radši to ještě trošku zčeknu. Kdyby náhodou něco, co ty kola třeba? Kola jdou, hele. Vememe si závodní. Ne, oni jsou koupený, aha. Tak, nic, no. A tady odlehčení, modifikace nejde, to už je modifikovaný. Odlehčení taky nejde. No, takže nic nejde, takže to už je vyděděný. Tak se podívám, co tady. Takže tady už nemám licenci.
Takže můžu tenhle ten speciální nějaký, na co to má napředek náhon. Takže zkusíme tohle. To musím vyhrát úplně, to je Bčko a licence, jo, to by mě měl hen a je to. Tak tady moc peněz nevydělám, jo. Tak jenom tak jako no, odlehčeně. Jenže já budu vylítávat, cože? FF vehikly. Já myslel, že mám FF. To byl FR, jo. To je zase náhon na tenhle zadek. Jak to? Nic jsem tam viděl FF. No neviděl, FR. Aha. No nevadí, no. Takže to si nezajedu, tohleto. Sem by mě to taky nepustilo, to ani nebudu zkoušet, když už to mám dojetý. Mega speed, hele. Co to sakra je? High speed battle. Tři tratě. Bez restrikcí. Uvidíme, co to bude. Jdu tam? A teď to nemám v ruce, to nemůžu vyhrát. Ale je to speciál. Závodní. Tak ten to pojede samo. Kvalifikaci nechci. Na kolik to bude kol, doufám, že na málo. Tisíc otáček. No, vypadá to hezky, to auto. Až na ty bílé blatníky. No počkej, já jedu 260, ale jsem pátý. Taky ty ostatní nebudou úplný plečky. Tohle bych asi neměl dělat. Zase jenom díval, co jede za mnou, no. No na to, že jsem furt pátej. Tohle taky nebude úplně nejjednodušší závod. Asi si budu muset koupit ještě něco silnějšího. Když jsem přesedlal na dvojnásobek koní a moc mi to nepomáhá, tak nevím teda. Pátej. Tak tady nevyhraju. Ještě mi ujíždí. No, taková plečka mi předjede. Co to je za nesmysl? Já už jedu skoro 300. 288. No, tak dobře. Tohle nemá smysl. Tady šanci nemám. Tady musím poctivě vytunit nějaký auto ručně. Aspoň na 1000 koní, jak tak na to koukám. Což je taky zvláštní, protože já nevím normál auto, to mě tam nepustí. Takže mě nepustí teďka nikam pořádně. Co tady třeba? Japonsko? Uvidíme. Protože já když potřebuji něco pořádně vytunit, tak já dopředu vlastně nevím, jestli to půjde vůbec tak vytunit. Jestli něco koupím. Pak se teprve můžu podívat do té tunírny, jestli to jde vytunit tak, jak potřebuju. Tady bych snad mohl mít trošku šanci, ne? Tohle jsou takový normální závody. Nebo trošku, úplně bych měl mít šanci. Když podobný závod jsem jel o 300 koní míň, když jsem měl. No, jsem pátý. Moje oblíbené místo. Teď to vem urovně. Ježišmarja. To rozhazuje i cestou zpátky. Asi už vím, proč by to auto dali. Co s tím nedá jezdit. Zlatý můj Chevy.
Ten aspoň zatáčel trošku, nebo já nevím. Ale už jsem čtvrtý, skoro teď. Třetí. Začínám postupovat. Takže tahle cesta zpátky, to nemám nějak jako vychytaný. Už to chtělo chytat hodiny. Hele, on to nevybral. Tupec. Ježiši, hlína. Tohle není moc reálný, že bych takhle skákal na té hlíně, která bude zřejmě úplně krásně rovná. Si tam neřádí katci teda. Jsem druhej. Ale dějou se zázraky. Tohle nebylo dobrý. To nebyl dobrý nápad. Takže jsem třetí. Přijde, že ta korveta nebo Camaro, nebo co to bylo, korveta asi. To zatáčelo líp teda, než tohle. Takže druhej. Ještě dvě kola. Tohle je co? To je Viper, nebo co je to nějaký modrý? Ne, to není Viper, to je nějaký Subaru. Subaru Impreza, je to žluto-modrý. Ještě úplně nevidím, jestli je to ono, to asi nebude. Asi se to nedozvím. Já nechci tohle auto, to je strašný, jdu pryč. Zlatý moje, můj Chevrolet. Tak tohle ne, to nebylo dobrý. A co teď budu dělat? Musíš Chevroleta. Zjistím, jestli je to normální auto, což asi nebude. Tedy 180 koní, no to zase není takový rozdíl už. Zkusím tady... Normál? Ne, není to normální auto. Tak zkusím... Tohle, co jsem jel teď. A uvidíme tu změnu, jestli tam nějaká bude. No a jestli ne, tak se můžu podívat. Nemůžu, to chce jinou licenci, ten poslední šampionát. Tak budu muset hledat nějaký lepší auto, který mi bude někam sedět, abych to tam vyhrál všechno. Tak teď uvidíme, jestli je v tom změna. Možná se mi to jenom zdálo. No, zatím se mi zdá, že mi to jede hůř než tamto. Taky, že mám míň koní. Mám nějaký taky závodní speciál, nebo co to je? Jo, to se mi asi zdálo. Jsem šestý. Tam s tím mi to šlo líp. Jdu aspoň jedno kolo, abych si byl jistý. Je hrozný, když ty auta se míchají, pak neumím ovládat ani jedno. Tak to nebude. Úplně to, že mi to zachrání kůži, tohleto auto. To mi nezachrání, no. To vidím, že nemám šanci. Takže já potřebuju opravdu... Ale jsem pátý. Jsem čtvrtý.
Jsem pátý. Jsem šestý. No to nemá cenu. No, takže tohle auto asi dojezdilo. Budu muset začít tunit nějaký lepší. No a bych zkusil nějaký to s náhonem MR. Což máme to tady, to bude asi tady ty A počkat, co bych tady dostal za odměny? Jsou tyhle malý, ale kde to byly ty obří, jak jsem minule koukal? To bylo asi tady dál a tady normál. To asi ne? Jo, bylo tady. Normální. Já si mám nějaký, já mám normální. Zkusím to. Garáž, co tady máme? Chaser, ne? Camaro. Zkusím Camaro, to je normální, ne? Jak se pozná normální auto? Sakra, ono je opravdu normální. Asi nesmí být vůbec nijak tuněný. A žádný závodní speciál a nic. No tak ale to bude se chovat strašně, to bude klouzat, ježišmarja. Brzdit to nebude, nic to nebude dělat. No, oni tam budou mít nějaký Viper, abych si mohl koupit. Že to je těžká kysna. S náhonem na zadek. Ači bych chtěl náhon na předek, abych to měl trošku lehčí taky. Takže nejmenší trať, 5 kol. No to nemá výkon na ně. Oni mají nějaký lepší normální auta. No, vůbec nesedí. A tady kdybych vyhrál, to by bylo prachu. To s tímhle nejde. Já tady jezdím po poli. Se neudržím na silnici a oni jo. Já bych se mohl zaměřit tady na ten zápas, protože pak bych si mohl kupovat dražší auta, tunit to a šlo by mi to líp v těch dalších závodech. Když se tady pokoušet o nějaký nesmysly někde za málo peněz. A když tady se nesmí tunit. Aspoň to tak vypadá teda. Tak tady nemusím čekat 100 let na něco, až se tady urodí. Já ani nedoženu, nemám na to výkon. Nebo výkon na to možná mám, ale nesedí to a je to hrozně těžký asi. Ale mohl bych se tady podívat, co tam jezdí za auta. A okouknout nějaký. Ale ne, já si koupím to s tím náhonem na všechny 4. Nebo na předek. Což vlastně znamená, že já mám to nejtěžší odjetý, že jo? Tady ten náhon na zadek s motorem vepředu, to je nejtěžší. No, tady bych teda ještě něco měl dát. Mega speed. To nevím teda, co tam mám jako z, jako vesmírnou raketu mít. Jdu se podívat, co tady máme na koupy. Co by tak mohlo být dobrý? Počkej, já bych mohl nějaký auto tady ještě umejt. Tohle zrovna nechci mít, kolik to stojí. To je čistý navíc. Počkat, potřebuji nějaký auto. Normální auto, který to zvládne vyhrát. To by mohlo být Mitsubishi, Toyota, Mazda, Nissan, může být skoro všechno. Něco lehčího, Chevrolet, ani Chrysler, Aston Martin nechci. Já se asi tam přiučím, co tam mají za auta. Takže tam znova vlezu. A neřeknou mi to třeba tady. Neřeknou. To musím tam a asi dojet, jo. To se mi nechce. Potřebuji mi nějaký nejrychlejší auto. Oni mi musí poradit. Já to musím okoukat.
No, k ním přijedu a podívám se, co tam mají za značku. Za jízdy. Nejlepší komerčně vyráběný auto je, tam bylo napsáno, a to právě na to mám přijít. No. Entry list. To by mohlo být ono, jo. Hej, takže no, to je vidět. Jo. Nejtěžší auto jsem měl. Lancer Evo. NSX Type S Zero. To bude asi Nissan. A ten má ten náhon MR. Motor v prostředku. Zkusíme to. NSX Type S Zero. Nějaký Sub-Zero. NSX Type S Zero. A možná jsem měl dojet to jedno kolo a zjistit, kdo byl z nich nejlepší, a ne si to vybírat takhle, no, ale uvidíme. Takže Nissan, použitý. Tak to asi nebyl Nissan. A když se podívám tady na nový. Type X, Type S, Type S Zero chci. Tady nic takovýho nemají. A když si koupím tohleto, tak mi řeknou, že nevím, co mi řeknou. Jak to, že on tam jezdí autem, který vůbec tady není? Speciál model. Tak možná NSX, že by byla Mazda NSX, co se mi nezdá. Roadster RX. No, tady taky nic. Ještě se podívám na nový. Demio. Divný. Koukneme na Subaru. Impreza, Legacy a nový, Impreza, Legacy, jich tady moc nemají. To musí být ten Nissan, Honda, CRX, Prelude, Civic, NSX, hele, NSX 92 Type R, ale já jsem chtěl Type S Zero. To vypadá s novejma. Type S. Prelude. Nějaký Prelude. 216 koní. Je blbost. Je to těžký. Tam to bylo lehčí. Musím asi podle koní si to vybrat. Type S Zero. 98 000 na to nemám. 276 koní. Se mi nějak nezdá. Je tady ještě lepší. Nezero. No, to je úplně stejný. Já to udělám jinak. Já to udělám tak, jak jsem říkal. Tam půjdu. Odjedu si ten jeden závod a zjistím, kdo bude na prvním a podle toho ho budu chtít. Protože náhodou bych si tady na to ušetřil. Takže, no, bych si na to ušetřil. Koupil bych si to a pak bych zjistil, že on tady skončí na posledním místě. To nemůžu riskovat, navíc na to stejně nemám. Ale podle ceny to vypadá, že by bylo nějaký dobrý, no. Ještě se podívám, jestli tam budou teďka stejný auta. Sakra, ono startuje z prvního místa, takže to asi bude ono. Asi bude dobrý.
Má víc koní než já. O něco. 285. Takže to už nemusím řešit. Když vyhrál pole position, tak je to jasný. Ale co budu dělat? Já na to nemám. Musím vydělat. To znamená do garáže. Vemu si korvetu, mojí oblíbenou. Nebo že bych si vzal toho Chasera. On bude lepší, no. No trošku. A zajel si s ním tohle. Úplně asi nechci tady čtyři kola, ale zase dva hromady prachů, že jo. A tohle. Tohle je taky dobrý. Tři tratě. Odjedu, vyhraju. Taky aspoň nemusím jezdit tři kola. Ale dvě, myslím, že tady jsou ještě. A pak bych už si taky mohl začít brousit zuby na tu poslední licenci. A to možná nechám na příště. Tam bych ji stejně odemka, neměl bych šanci. No tak na to jsem teď zvědavý, co se tady bude dít. Takový plečky a takový nabušenec mezi nima. A už jsem první, za první zatáčkou. Si dál bacha, aby mi to tady neustřelilo, to mám nadupaný. To bude pohodička. Jsem ukřivdil tomuhle autu. No, jezdí dobře. Jenom je teda moc nadupaný a v zatáčce bych neměl přidávat. A nebo opatrně. Jo, tady je ten kruháč. Kolo za mnou, mělo by to být jednoduchý. No, pořádně vyladěný auto. Asi jsem měl brzdit dřív. Jsem čtvrtý. Pátý. Tak to nešlo úplně. Kde jsem skončil? No kde? V pískovně. Klasika. První v celém závodě. Pískovna mě dodělá. Ale tohle je ta delší trať, to bych ještě mohl dotáhnout, ale nevím teda, jestli to dotáhnu až na první místo. Jsem třetí. To bych mohl. Jsem druhý. No, jsem první. No. A další pískovna už nebude, takže nemají šanci mě tady rozhodit. Tak. Takže jsem dojel první, tohle už se nedá zkazit. To neumím zkazit ani já. A můžeme jít na další a pak mám vyděláno. Replay nechci. Nový rekord samozřejmě. Se nedivím. 7000. Teď už mám 72, furt je to málo na to. Na tu nulu, co si chci koupit. Třeba 90.
Tak co je to teďka za trať? Jo, teďka je ta betonová. Takže to by mělo být v pohodě, i když tady, jak jsem moc rychlej, tak mě to začne rozhazovat, jak nabourám do těch zdí a začnu lítat úplně. Tak bych se měl trošku mírnit asi. Takže jsem třetí, druhý, první. Musím dávat trošku bacha na ten plyn. Tak, tady dvě zatáčky a bude to v klidu. Jedna. Druhá. A je to v klidu. Mě nemůže nikdo ohrozit. Snad teda. Zdám se sice. Myslím si, že už opravdu se to zkazit nedá tady to. Tak dvě zatáčky a konec. To je krátký závod. To nebo takhle podél zdi, abych neměl velký náraz. A odpinklo by mě to někam. Tak, to bylo rychlý. První. Takový náskok mám na mapě. Takže budou zase nový rekordy, doufám. Nový rekord, samozřejmě. 7000. Furt málo. A poslední trať. Za kterou teda dostanu 20 tisíc, myslím, a auto. Který už konečně prodám, protože budu mít dvě. A nebudu si ho schovávat. Trail Mountain. Tady můžou být problémy. Takže ještě není jistý, že vyhraju. Ale to snad by mě nemohl nikdo už překonat, ne? Na prvním místě, nebo mohl. Když jsem dvakrát vyhrál, a ten druhý by najednou dojel první a já poslední, no tak to... No, nevím, radši to nebudu řešit teďka. Stačí jet opatrně, výkon na to mám. Nemusím jet úplně na doráz. Takže to tady nemusím hnát jako blázen. Bude v pohodě. Tady mě zajímalo, když dělali tuhletu hru, to si prostě řekli, uděláme první díl hry, která bude už od začátku super. Tak nebejvá teda. Třeba když se podíváme na Tekena. První díl, to bylo strašný, to je, jak kdybych to dělal já. A ještě horší, možná. A grafika v menu a podobně. Ale tady to vypadá už jako prostě, nevím, třetí díl úspěšné hry. Přitom je to první. Do bahínka nechci. A když tam je ta lákavá zatáčka zase. To vypadá za mnou. Je tam. Ale daleko. Už tady jsem měl brzdit, tam ty dvě zdou vytočit a plný plyn. Ten se mě drží normálně. Ale já mu nepotřebuji ujíždět. Mně stačí, že bude takhle kus za mnou. A úplně mi to vyhovuje. Sotva je vidět.
Tak je pak teďka už ani tu chybu nemůžu udělat snad. Tady nějakou zásadní, že tak daleko za mnou a nemusím to hnát úplně na maximum. Dobře to brzdí, dobře se to rozjíždí, dobře to sedí, dobře všechno. Jenom trošku to hází hodiny, když jsem zatáčce a přidám, což je logický, kor při takovém výkonu. No je to tam. Takže, jdeme kupovat nulu. Ještě si tady zkasíruju ty prachy. Nový rekord. 7000 a pak ještě 20. Tak, ještě bych na to neměl. 86 nebo kolik mám tisíc. Celkem. A 20 na Valté. 106 tisíc. Tak se mi to líbí. Další zlato. Další auto. To rovnou prodám, abych měl ještě víc peněz. Tak to je Camaro, dajme ho ve stejné barvě, že bych si vybral. Daj. Takže prodám. Můžu prodat kde chci. Použitý auta prodat za 10 tisíc, tak. Takže mám 116 tisíc. A chci si koupit teda to, co to sakra bylo, já už nevím. To bylo nový, Toyota. Toyota to nebyla, ježíš, já jsem zapomněl, co to bylo. Nissan to nebyl. Mitsubishi taky ne. Mazda to... Honda to byla, aha, už vím. Nebo aspoň myslím. Type S0. No, tady nevím, tady je Type S a Type S0. Proč to Type S je dražší? 276 koní, 1320 kilo. Tohle je lehčí. Zero, jako nula, že váží. To je, takže to si koupím. Vyberu si barvu, počkat, nemají ho v bazaru. Bych neutrácel zbytečně. Nějaký přeludy. Nemají. Nemají něco z 92. No to vypadá podle mě úplně stejně. A tohle má točivý moment 30 kilo něco kilogramů na metr na 5400 otáček. 30, 5400. Tohle. No dobře, já jim věřím. Si to teda koupím. 3 litr. Je to tato kysna teda. Ještě si vyberu nějakou hezčí barvu. Mají jenom nějaký šedivo, černo, růžovo, žluto, zeleno. Hele, ta zelená byla zajímavá. Nebo modrá. O, takový hezký barvy. Už se mi moc nelíbí ta zelená, modrá, tahle hezká. Tmavě modrá. Ještě bych se mohl podívat na info. Zero byl založen na S-typu, ale zvýšená sportáž. S-Type byl lehčí o 45 kg od standardního NSX, ale S-Zero Type šel ještě dál o dalších 96 kg, jo? Takže to Zero znamená ta váha, že byla odstraněna. 100 kg odstranili dalších, kde to vzali.
S těmahle změnama se stalo z NSX auto, který lehce zatáčí. A ještě víc z NSX S0. Tak to jsem na to zvědavý. Sedím v tom, sedím. A teď, kdybych to tady čistě náhodou vyhrál, což se asi těžko stane, to nechci, tak bych byl boháč. Mám 17 000, před chvíli jsem měl 100. Takže normál. No, uvidíme, jestli je to opravdu nejrychlejší auto. Extra odlehčený. Kvalifikaci nechci. No, tak se ukažte. Se radši moc neukazujte. Určitě proti mě nasadili úplně jiný auta teďka. Hezky se to odpíchlo. Ani to nehráblo. Ježišmarja. To se budu dost dlouho zvykat na úplně jiný náhon. Jsem čtvrtý. Třetí, čtvrtý. Bude to chtít trénink třetí, ale bude to snad. Čtvrtý. Pět kol na to mám, tak jako nevím, no úplně nevím. Uvidíme, kdo bude na prvním místě, teď zjistím, že tam bude úplně někdo jiný, než tady ten S0. Jako, že by to úplně zatáčelo, se říct nedá. Teda nevím. Nebo kradli mě náhodou. 100 litrů. Sice krásně lehký auto, ale že by to k něčemu bylo. Poštelovat to asi nemůžu. To jako normální převodovka štelovat nejde, takže i kdyby to bylo dovolený, tak stejně nemám co štelovat. No, jsem čtvrtý z vypětím všech sil. To nevidím dobře. Ale předjedu ani tohle třetího. No ale, jsem ho předjel. No ale tím jsem asi skončil. To je maximum. Tady z toho vytáhnu, si myslím. Jsem epicky projel tady ty zatáčky. Tady jsem úplně blbě najetej. Poslední kolo. To opravdu nevím, jak to tímhle tím mám vyhrát teda. Asi nebude to nejlepší auto. Mě obelhali. Jsem vyhodil 100 000. No nevyhodil, ale ho můžu vytunit a použít ho na ty závody, kde je vyžadovaný náhon na všechny čtyři. I když to mr. Nevím, jestli to náhodou není náhon na zadek. Já vím, že to má motor v prostředku, ale jestli to má náhon, teda jestli to má náhon na všechny čtyři. To nevím, člověče. Ani vlastně si teď nejsem jistý. No, Type Zero je na prvním, takže já musím asi udělat kvalifikaci. A vystartovat z prvního místa a nenechat se předjet. No, tak tady bude asi ta kvalifikace potřeba.
Kolik dostanu za třetí místo? 5 000, no. Zkusím to odjet, uvidíme, co se stane. Zkusím tu kvalifikaci. A jestli budu asi startovat z posledního, stejně. Tak to nechci vidět. Ježíš, pískovna. A nevím, jestli tam je, ale vidím tam nějakou prudkou zatáčku a to vypadá jako pískovna vždycky. Nějaký útočený trať, já je neznám. Vůbec nevím, co mě tady čeká. Tak to asi nezajedu nějak extra. Otáčka doprava a dost ostrá. Jsem to vzal radši do zdi. Jsme u pískovny. Mojí oblíbený. No, ale tohle je pomalý auto, takže to bylo v pohodě. Se ještě dá ukočírovat. Když to má pak dvojnásobek nebo trojnásobek koní, tak už je to horší. No, tak kolikátej? Poslední, že jo? Mi to neřeknou. Napínají mě do poslední chvíle. Samozřejmě, že poslední. No. Plus sekunda, no, tak jako. nevím teda, jak oni to dělají. Ztrácím přesvědčení, že tady dokážu vyhrát. A budu muset najít nějaký lepší auto, než mají oni. Jo, ale vemu. Vipera. Nevím. Ten se dal sehnat levně v bazaru. No, ale ono to docela jede na rovině. A kdyby tady byl ovál, by to bylo v pohodě asi. Jsem druhej. To dlouho trvat nebude. A hlavně, kdyby to trvalo, tak já nevidím, že bych ho dojížděl. Spíš naopak. Co to je? No, vypadá to, že to má náhon jenom na zadek. Asi nakonec budu muset koupit všechny auta, vyzkoušet všechny a zjistit, že ani s jedními to nepůjde. Tak už mě napadá opravdu jenom ten Viper. Nebo jenom zatím mě napadá. Takže jsem pátý. Já tohle už nemůžu dotáhnout, jo. Jak to, že ten má takový náskok vepředu? Teď jsem to já? A mně to tak nejde. Jako jemu. Vůbec nesedí, nic to nedělá. Potřebuji něco naladit nějak. Přece s tímhle nedá se takhle jet. No, ty brzdy roštelovaný si zatočím. Klasika, nejedu rovně, začnu brzdit a je to v tahu. Ještě se musím potrbát na... Kde to dopadne potom? Jsem šestý. To nemá význam. Prv druhý kolo a jediný, co dokážu, je ztrácet místa. Ku podivu, první zatáčka, kterou jsem vybral asi.
bych to potřeboval poštelovat. Já ho nedoženu ani na rovině, tak jak tady mám vyhrávat. Nedoženu toho posledního. Tak jsem ho poslal do pole, aspoň má radost. Si užije taky to, co já zažívám. No je dosti dál klidně, přede mnou samozřejmě. Tak tady nevidím taktiku, tady vidím taktiku koupit si jiný auto a ne tohleto. Takže já jsem za to vyhodil 100 litrů. Jsem to měl si uložit a teď bych si to mohl načíst. Když bych zjistil, že je to na part. Ale to by bylo čítování. To spíš vytuním. A odjedu si s tím normální závody a bude klid. A to bude dobrý auto, když se vytuní. A pak bych to zkusil třeba s Viperem. Tohleto. Ale to se mi nezdá. Jako, oni tady jezdí s těma co nejlehčíma. Já si tam koupím Vipera, který váží snad 3 tuny. To je nesmysl. Jsem pátý. Můj úspěch. To bude asi všechno, co možná tady dosáhnu. Ještě budu rád, jestli se to podaří. To se asi nepodaří, já to asi květnu, protože to se nedá. To je dlouhá trať. A teď nemám absolutně šanci. Nechápu, jak to ten na tom prvním místě jede, když má stejný auto jako já. Bych se mohl podívat na replay, tam by mi to prozradilo. Ne, to nemá cenu. To je trápení. Co s tím, sakra? No nic, co by? Tady má smysl. Takový prachy by se tam dali vyhrát. No, takže tohle ne, no. 22 tisíc, to je na nic. Ještě zkusím jednu věc. Podívat se na to, jestli se tam dá něco nastavit u toho auta, ale podle mě ne. Třeba spoiler aspoň nějak nahnout, aby mi to sedělo víc. To bych pak chápal, že to jde dát. Ale podle mě si tam člověk nesmí upravit ani zrcátka tady v tom závodě. No, nejde. No, tak tohle auto nebude nejlepší. I když on s tím vyhrává, nevím, jako, jak je to možný. Čeknu to tady ještě. Type S0. Úplně stejný auto jako já. Úplný nesmysl. Nevím. Ale mají tady dvě čtyřkolky. Možná tu čtyřkolku bych nějakou mohl zkusit. Ale to zase na to nemám prachy. No. Já jsem skončil. 100 litrů v háji. K ničemu. Ne, tak ty to musím vytunit a odjet si tady ty speciální závody aspoň. Což znamená, ale tady nejsou závody MR. Ale jsou tady někde to tady něco? Nebo nejsou? Tady nejsou, jo. Takže ho mám úplně zbytečně. To mi nechcete říkat. Oni mi to chtějí? Tak čemu tam dávají takovýhle auta? Tak to je všechno, na tohle bych musel udělat licenci. Počkat, co to tam psalo? No nic. Speciální event. Tady nemám šanci, tady ne. A to Mega Speed, to chci nějaký auta, který vůbec tady neexistují ani. Já zkusím Mega Speed ještě jednou tady s tím mým speciálem. Ale to mi nevíde, to víme. Jenom pro srandu králíkům.
já nevím, tam budu muset sehnat něco, ale třeba tohle, co jsem koupil, jde vytunit na nějakých 1000 koní. Což mi teda nepomůže v tom závodě normálních aut, ale mohlo by mi to pomoct někde jinde. No. Ale dobře, no, já si to budu tunit. Ale to budu muset teda zajet ještě nějaký závod, který už jsem dojel. Zase asi tímhle autem, abych si vydělal na tunění. No a tady mám takovouhle speciálku, a co oni tam mají za plečky. A stejně na ně nemám. Bych zkusil dojet ty dvě kola, aspoň poslední. Tak co to mají za světelný auta? Ani nezatočím, ale tady trošku provoral hlínu. Jsem čtvrtý, jo. Co se to stalo? Ani nevím, jsem se toho ani nevšiml. No. Zatlač trošku, dobrý. Třetí. Taková rozhazovací nic zatáčka. Se nechci opírat o zeď, což je možná dobrý nápad. Chtěl jsem říct chyba, ale jsem si to rozmyslel. Protože v této rychlosti je to dobrý nápad. Ježišmarja, co děláš auto? Nemá tlumiče nebo co? Jsem třetí. Já jsem to zase vzal. Mě předtím předjel. Tak dojedu třetí, no to jsem ani nečekal teda. Čekal jsem poslední místo. Zázrak. Kolik dostanu? Aspoň 7 litrů. Takže je to tady ten bohatý zápas. Rekordy samozřejmě. 5. No, lepší než nic. Tak to asi dojedu, když už jsem viděl 5000. Teď dvakrát nevydělám nic a bude. Test kurz. Testovací trať? To bude jenom oblouk. Ten jsem ještě nejel. Na to asi nemám připravenou převodovku. No jo. Tak tady nevyhraju, protože to přetočím. To jsem si měl asi nastavit. No, protože teďka už jedu za 5. A to má možná i 7 rychlostí, za 6. Doufám, že to má 7, jestli ne. Asi nemá, tak koukám. 320 jedu, hele, a co třetí? Já vím, že jsem tady vytunil nějaký auto, ale nevím teda, jestli to bylo v téhle jedničce, ale myslím, že jo, že jsem to zkoušel tady na té trati, na té testovací. A že jsem to vytáhl i na 400 km za hodinu. Nebo 399, myslím, že 400. To byl můj takový cíl to dokázat, ale už vůbec nevím, co to bylo za auto. No, abych potřeboval trochu poštovat tu převodovku, aby to jelo ještě rychlejš. Ale v zatáčkách je dám snad. Ten druhý? No tohle nevím teda, ten mi ujíždí, no. To bych musel štelnout tu převodovku. Ono by to ještě jelo, to jich 300 pade. Nemůžu si ji poštelovat za jízdy. To by chtělo. Nějakou elektronickou štelovací.
To nedoženu. Potřebuji, kdybych měl 7 rychlostí, tak bych ho ještě dohnal. Takhle musím udělat zásah do převodovky, jinak to nedám. Ale druhý místo je taky dobrý. Sakra, do bahna ne. Tak. Takže to bychom měli. A co bude třetí? Tady bych mohl být první. Tady je to jistota, když to pošteluju. Teď by mohla být tahle samá pospátku. To je úplně něco jiného. 10 000 pěkně. Tak bych potom mohl vyhrát. Ale to nebude. High Speed Ring 2. No, to bude horší. To je s tím. S pískovnou. No tak to jsem poslední. Mají takový obyčejný cestovní auta skoro. Něco tady na mě zkoušej. Ne, to není pískovna. To je to, co jsem měl poprvé. Nebo, tomu nevím, myslím si, že je to, co jsem měl poprvé, ale zpátku. No, to bude ono. No, takže tady budu zase maximálně třetí. A to budu ještě rád. Jsem čtvrtý. Furt ho mám před čumákem. Třetí. Ještě se přibližuju. Ale on to nějak nevzdolát. Jsem druhý. Jsem první? Nejsem. Ten parchant na rovince má navrch. Počkej, až přijde v zatáčky, tak. Jsem první? Zázrak. Jestli to udržím. Tak když pošteluju převodovku, tak bych mohl být dvakrát první. Což bych možná dokonce mohl i vytáhnout na první místo, ale to nevím teda. Celkově. Co to dělám? Tak takhle to nepůjde, teď mě předjede. Cože, on je tak daleko. Dejte mi sem cíl, pro boha, jo, dobrý. Ale nevím, jak tak daleko propad. Neumí zatáčet. Super. Jo, tak nějaký prachy vydělám. Plus sekundu ztrácel. GTO Twin Turbo. Celkem druhý, no, škoda. A GTO Twin Turbo a prvním. $15 000 za první místo. A za výhru v šampionátu stříbrnou teda aspoň 25, ne. Nic, aha, to už asi bylo ono. Tak tady na to si brousím zuby. To bych si je mohl dobrousit. Asi to uložím. Kdybych pošteloval tu převodovku, dal jí trošku do rychla, tak bych měl dvě první místa. A záleželo by, jak zajedu tu první trať, no. Ta je těžká. No. Takže to je teďka všechno. Pokračovat budu příště. Nějaký prachy jsem vydělal, abych mohl začít tunit. Ale proč já bych to vlastně tunil, že jo? To mr.
Abych z toho vytáhl nějaký úplně extrémní výkon, abych se ještě mohl podívat, když si to vemu. Jak to půjde vytunit. Tady si vemu nulu, vlezu do tunírny. Což je, co to zase, nevím, co to bylo. Honda. Když se podívám třeba na turbo. Nejde, jo. To si moc nevytuním. No, čip, to je o ničem. 400 koní. To taky nejde, to nejde snad u ničeho. To nevypadá, že by to šlo nějak extra vytunit. To musím vytunit turbem. GTO Twin Turbo. To půjde vytunit. No, takže tohle jsem si koupil za 100 litrů úplně zbytečně. Jo. To není moc dobrý teda. Co to je GTO Twin Turbo? Tam vůbec nepíšou ty značky. Jako GTO, co může být GTO? Mitsubishi, Subaru GTO. Zkusíme tohle. Impreza. RSTI. Čekat, ale když tady ten speciální model. To je málo, já potřebuji 1000 koní. Sakra, kdybych tak si vzpomněl, co to bylo za auto, co jsem vytunil na těch 400 km za hodinu. A tamhle to TVR, to vůbec nevím, co je. Twin Turbo, hele, co to je? Myši v buši. GTO Twin Turbo. Tohle by šlo vytunit snad. Protože... Tady je turbo a jestli tam bude dát maximální turbo, to by mohlo být dobrý. Šestiválec, 3 litr. No, to uvidíme příště. Ještě tady to TVR, to je... To nevím vůbec, co je. Griffin Cerbera. Griffith, ne Griffin. Cerbera, 350 koní a lehký je to 1100 kilo. To jsem si měl koupit na ty závody normálních aut. Maximální rychlost je 257 km. No, tohle jsem si měl vzít sakra. A je to ještě levnější. Tak to si taky koupím potom. A Aston Martin, jak to vypadá s ním tady? Volant. Volante. 335 koní, ale 1800 kilo. To je kysna. Chrysler. Dodge Viper. No, 80 litrů. A nebo tenhle ten, ale tenhle bude asi lepší. Jenom 1400 kilo váží. 449, 1400 kilo, 449, 1400, stejně váží, úplně stejný oboje. No a tohle by šlo taky vytunit. Desetiválec, jo. No, místo nějaký přiblblý Hondy jsem si měl koupit tady ty děla. No, aspoň bych měl větší šanci možná, že hodím hodiny. No, tak uvidíme příště. Ještě si umeju auto tady. Co mám u sebe? NSX, to nechci. Takže já si vemu Chasera. Ne, počkat. Nejšpinavější bude ta Corvetta. Ta se už vůbec nebude lesknout, že jo? Vůbec se neleskne. Má to šedivý skla. Uvidíme, jestli se to změní, když to umyju. Tady. Umejt, stojí to nějaký 50 korun to stojí. No jo, leskne se to pěkně. No nic. Tak, příště budu pokračovat.